Myslíte, že tihle obstojí v Evropě? Samozřejmě, ty budou v Evropě jako doma. Máme na to být světový? Ale my už jsme. Vy máte ale sílu. To jste ji ještě nevyzkoušela. Jaký jste vlastně herec? Prach mizerný. Do you speak English? Of course, my dear. Toho kůrovce, toho nějak vyřešíte. To není možné, i kdybych stokrát stromy objímal. Smím prosit? Proč ne? A rád. Opakujte po mně. 333. 333. Co, to bylo dobrý? Umíte vařit, anebo jste spíš takový kuchyňský matlal? Já nadšeně vařím, ale patřím těm kuchyňským matlalům. A zpíváte se někdy? Ano, ke zděšení mého okolí. A budete kopat za všechny? Prezident nesmí nikoho vyloučit. On se musí zastat každého. A máš vlastně pravdu.